Tak dobrý večer. Máme konec zápasu mezi Realem Madrid a Barcelonou FC, který skončil výhrou Realu 4-2. A k mému mikrofonu přišel zástupce poraženého týmu Barcelony Filip Princ a já mám na něj otázku, co se tady stalo u toho třetího gólu, jak se tady zaškobrtl a z toho dal Honza Šimončiš třetí gól, který definitivně pohřbil vaše naděje. No tak zaškobrtl jsem a to mi právě nám udělalo tu chybu, tak Honza Šimončiš krásně probojoval do ten míč a pak krásně na góla. No. Aha. A takže myslíte si, že má váš tým ještě naději na vítězství v soutěži? No doufám, že jo, no tak snad to bude lepší než dneska ten náš zápas. A věříme, že... Dobře, děkuji, ať se daří. Děkuji, nashledanou. Tak a jako druhého bych k mikrofonu poprosil zástupce vítězného týmu Real Madrid Honzu Šimončiče. Ano, tak máme tu Honzu Šimončiče, střelce třetího gólu. Před zápasem jsme zaslechli zvěsti, že váš tým chce vyměnit za nějakého jiného hráče. Myslíte si, že dnešním gólem a skvělým výkonem jste dokázal, že si zasloužíte být v Realu Madrid? Asi jo. Stručně a jasné, děkuji. Ať se daří. Děkuji.